Dneska jsem šel nakoupit do Lidlu, ale co to nevidím, byl to stickies, tak jsem si ho dal na pult. Byl jsem rád, že jsem ho měl. Hned jak jsem se dostal domů, tak jsem si ho hned šel rozbalit. Byly to hodiny. Koukni na celé video na mém kanále, a zatím čau.